Takže chtěli jsme začít pozitivně. Samozřejmě hejtři budou mít radost, Renault se posral. Svítí světlo? Nesvítí světlo. Takže jde hned na úvod videa, no svítit asi ani nebude, jdeme dělat tu nejdebilnější věc, kterou Renault u tohohle auta vymyslel, a to je výměna žárovky. Jo? Mám pocit, že i převodovku vyměníte líp. Ale tak dobře, tak si to ukážeme, jo? Základ je odevřít si kapotu, abyste tam líp viděli, vytočit kolo, mít gynekologickou ruku, nejlíp si na ní natáhnout i nějakou ochranu, jo? Tak, a pak si ji zlomit a vyndat tenhle dekl, který samozřejmě je čistý, jako vždycky, že jo? Tak, takhle se s ním otočí. A jste to nevěděli, takhle se s ním otočí. Asi tak polovina těchto meganů tyhle dekly má postrácený, takže si ho nezapomeňte zase dát dobře zpátky. Tak, a teď se mrknem dovnitř. Tak, a touhle dírkou malou máte měnit žárovku. Nebudu to dělat, hoši. Ty vole. Kurva, vole. Pičovina. Nedáš to tam, vole. Ty vole, no to nic tam nedá. Proč já, ty vole, proč já? No jo, praskla svině. A je to hásilnička. Díky bohu jsme koupili správnou. Nesmíme šahat na baňku. A jak to mám udělat, ty vole? Drží. Drží, děvka. Ty vole. You winner! Ty vole. Jinak pro ty chytráky, jo, co pak vždycky v komentářích radí, že to jde i ze zhora, tak se podívejte, co tady je ze zhora, a to ještě není ta zadeklovaná verze, jo, ještě to dělají víc zadeklovaný. Tady se rukou nedostanete. Tady teoreticky ano. Jedna taková rada, kdyby někdo měl žárovku na straně spolujezdce, tadyhle to je přichycený pouze jako za objímkou, že když zatlačíte do strany a strany si úplně nevím, jakým stavu je ten plast, tak sem tu ruku strčíte. Pořád blbě, ale strčíte. Demonstrativně si nechám rozsvícený světla, jakože jsem to zvládnul. No a hej kamarádi, vítejte u nového videa na podobném místě jako minule, ale nemám tady mega na divočáka, ale mám tady mega na stěhováka. Kdyby to bylo auto od Škodovky, tak je to Megan stěhovák. Takže, tohle auto jsem si koupil, protože mi někdo jaksi zbořil feldu, tomu se povinujem někdy jindy. Každopádně, co jsem to koupil a proč? Jo, je to zase dvojkový Megan. Kdo mě sleduje na Instagramu, tak už to dávno ví, ale já jsem to furt nepropálil veřejně na YouTube. Až teď vám to ukazuju. Je to Renault Megane druhý generace, jako vždycky, že já jsem Renaultu 2 měl, ty ani nevím kolik. Stříbrnýho, pak jsem měl černý cabrio, modrýho kombíka, černýho kombíka, teď mám vínovýho kombíka. Takže pátý Megane druhý generace, který ho mám, to je neuvěřitelný, ale je to tak. Já vím, že tohle auto má hrozně moc kritiků. Na druhou stranu já si myslím, že ta kritika je z velké části úplně neoprávněná, protože to auto zkrátka odpovídá ceně. Řekneme si, co to je za verzi, proč jsem to koupil, a nakonec si řekneme, kolik to stálo a jaká je ekonomika provozu tohohle auta. Já jsem totiž někdy během tohohle roku začal najíždět velké množství kilometrů, ale najíždím takový ty kilometry jakože 10-15 kilometrů, a pak zase 10-15 km. Není to tak, že se sednu do auta a jedu konstantně někam 80 km. To znamená, že diesel mě se nevyplatí. Jezdit dieselovým autem 10-20 km je prostě vražda pro to auto. Kort pro ty modernější. Takže já jsem šel klasicky opět do motoru, který strašně dobře znám a který mě nikdy nenechal ve štychu. Když pomineme proměnný časování ventilu, který kolem 100 000 km odchází, ale to by mělo jít vždycky i s rozvodama. To je opět chyba spíš majitelů, že nedají do toho ty peníze a pak si drbou hlavu, že prostě neudělali tohleto, co měli. Každopádně 1.6, 16 ventil, opět 83 kW, nějakých 130 Nm.
centimetrů, mám tušení, teď nechci kecat, když tak vám to sem napíšu. Takováhle vínová barva, ale co je důležitý, je to teda na hliníkových kolech, teďka tam mám zimáky, ale jinak mám k tomu hliníky, krásný 16. Neoriginální, ale musím říct, že nevypadají vůbec zle. A tady se podívejte na to důležitý, pořád to nevidíte? Znalci už to poznají podle mě. Už to vidíte? Pořád ne? Co takhle? Teď nemyslím tohleto, tam se můžete podívat. Tady vidíte to důležitý. Tohle auto jezdí na plyn. Jo, teď tady bude strašně moc lidí, co jsou odpůrci plynu a budou říkat, že to auto je to zabije, že to nemůže fungovat a tak dále. K tomu se vrátíme, ale mrkneme se na konkrétní stav tohohle auta. To auto je kosmeticky na tom hůř. Ze spodu je chycený, protože parkovalo na trávníku. Tenhle ten blok je lakovaný, ty dveře, ty jsou úplně z jiného auta. Tohle to taky nesedí a předek toho auta už vůbec nesedí. To někdo lakoval amatérsky, naprosto katastrofálně. Tadyhle se můžete podívat. Každopádně je to auto na práci a já to prostě neřešil a neřeším a řešit nebudu. Čili praktický, rodinný, velký auto s Isofixama, ve slušné výbavě, mají roletky, klasický velký kufr, bohužel, ale to je zase opět klasika u plynových aut, tady už samozřejmě bordel ze stavby nějaký. Bohužel nemáme rezervu, místo rezervy tady máme tu nádrž, kterou vy teď neuvidíte, ale stě je tam nádrž. A kolo máme takhle v kufru, případně ho hážu na zadní sedačky, když převážím něco většího. Rezervu mít opět nemusíte, Evropská unie dneska říká, že stačí opravná sada, takže kdybych si sem někam do těchto míst, tady pořád dost místa okolo všude je, hodil opravnou sadu, tak to kolo ani nepotřebuju, ale víte, jak to je, rezerva je prostě rezerva. Tak. Takže 1.6 16 ventil, proměnné časování ventilů, 83 kW, 130 Nm, opět tyhle ty motory, velký držáky, problém samozřejmě u plynů bývá to, že ten plyn je prostě suchý. Vy potřebujete přemazávat ventily nebo jezdit občas na benzín, což je ideální řešení, který mám já. Mě dokavať se motor neohřeje na nějakých 70 stupňů, tak prostě nepřepínám na plyn. To znamená, že když je opravdu zima, tak tohleto auto jede třeba 5 km na benzín. Takže ano, není to čistě plynový auto, pořád to jede hodně na benzín, ale možná díky právě tomu to funguje. Mrkneme se, kolik to má na to, myslím, že teď jsme na nějakých 100, teda 100, nějakých 230, tady mi padá dekl. Když už jsme u toho, u těchto těch aut, nejčastěji, co musíte řešit, proč ty auta hořej, stává se to často u Meganu 2. Tohleto, tenhle ten díl to způsobuje, hadička spuchří, vyteče vám to tadyhle někam dolů na motor, na svody, a z auta je okamžitě fagule. Potom tadyhle nad svodama, nevím, jestli to bude vidět, přesně tady, jak vám vedou hadičky, tak tady v těchto těch místech bývá izolace. Tady máte většinou izolaci za motorem a ta izolace ta se musí vytrhat. Opět rozežere vám to kuna, napadá to na svody, z auta potom máte krásnou faguli. Další výhoda takového menšího motoru, malá baterka, 45, 55, bohatě dostačující. Tak. Tak. Výbavu máme slušnou, máme krásně tempomat na volantu, automatickou klimu, co tady ještě, automatický rozsvícení světel, což dneska je nesmysl, protože prostě rozsvítíte a máte rozsvíceno na pořád. A automatický detektor deště, kdy vám auto pozná, jak prší, jak moc velká intenzita, podle toho to stírá. Jsou tady dodělávaný parkovací senzory, má to teda tažný, díky bohu, což je super. No a my si ukážeme teda tu jízdu na plyn. Takže normálně klasicky nastartujeme. Rozjíždíme se na benzín, dokud se auto neohřeje. Tady se otočíme. V momentě, kdy se auto ohřeje, nebo teď už ohřát je, takže přepneme na benzín. Teda přepneme na plyn.
cvak a už jdeme na plyn. Jedna z obrovských výhod toho plynu je to, že vy o tom vůbec nevíte. To auto za dob Felicí, ty auta se chovaly tak, že prostě ztratili velkým způsobem výkon. To auto prostě najednou nejelo, bylo absolutně zdechlý, cíplý, nedalo se s tím jet, nebo nedalo, dalo, ale prostě blbě. Toto auto, jak už má, řekněme, ten výkon prostě vyšší, tak poznáte, že se s tím dá prostě fungovat. Kolik to bylo? 52 000 korun. Jezdím s ním průměrně teďka za 8 litrů na 100 km při ceně 15-16 korun za litr. To znamená, že to auto mě teďka aktuálně na kilometr stojí něco kolem koruny 20, koruny 30, koruny 40, když se rozvášním, tak 1,5 koruny kilometr. Což je prostě super. Když pominu všechny ty náklady okolo, musíte na revizi, musíte na dvoje emise, když děláte STK, tyhle ty drobnosti. Jednou za 10 let se mění celá ta plynová bomba, ta bomba stojí kolem 6000 korun, takže jednou za 10 let, což já tady mám do roku 2026, myslím. Jo, takže odteď ještě 3 roky, což je úplně v pohodě, vůbec nevím, jestli za 3 roky toho ještě budu mít. Takže za mě je naprostá spokojenost, co jsem s autem najezdil už nějakých, teď má, měl 220 tisíc na to, teď má 200, skoro 40, takže přes 20 tisíc kilometrů jsem s ním najel. A kdybych tu samou dobu jezdil srovnatelným Meganem, srovnatelným motorem v benzínu, tak když byly teďka ty krize a války a něco všechno a prostě benzín stál to, co stál, tak tohleto auto už dneska se téměř zaplatilo, protože já jsem jezdíval s touhletou spotřebou za nějaký, když benzín stával přes 40 korun, tak jsem jezdil za třeba 3,5-4 koruny 1 km, teď jsem jezdil furt kolem koruny a půl. Tak i kdybych řekl, že stojí plyn 2 koruny, což nestojí s tím všem okolo, chápu, že tady budou odpůrci, tak pořád je to méně než polovina. A pořád ta polovina prostě je extrémní rozdíl. To znamená 20 000 km krát 2 koruny, 40 000 korun, to auto stalo 50. To znamená, že za pár měsíců provozu se mi to auto prakticky zaplatilo. A i kdyby se na ně teďka posral celý motor s převodovkou, což si myslím, že se nestane, tak klidně, protože to auto mi ty peníze zase vrátí. To je jenom taková věc, možná i k zamyšlení té dnešní době, všichni řeší hybridy, elektroauta. Já vám to neberu, jo, já proti elektru vlastně nic moc ani nemám. Mně se ten model vlastně docela líbí, to, že energie, která je všude v kabelech, máme ji všude kolem sebe, se využije efektivnějiš, než to, že se musí někam draze převážet ropa, vyrábět z tohoto palivo. Já to všechno beru, je to v pohodě. Na druhou stranu LPG mi připadá jako alternativa, která se strašně jako málo rozšířila a strašně málo se podporuje. Třeba Dacia teďka velice aktivně prodává a vyrábí 1 litr s turbem na plyn a je to za mě výborná záležitost, protože vy si koupíte auto o nějakých 20 000 dráž, ale máte tovární záruku, tovární plyn. Pokud dobře vím, tak dokonce Renault nebo potažmo Dacia se nechala slyšet, že ta bomba, která tam je, tak je bezúdržbová a její záruka je doživotní. Takže nemusí se měnit po 10 letech, což je zase obrovský plus. A pro někoho jako já, který najezdí aktuálně klidně 50 000 km ročně, dřív jsem udělal 30-40, udělám 50, ale zase tím stylem, že udělám 20-30 km, pak to auto zase vychladne, zase jedu, tak prostě mě ten diesel se za první nevyplatí a za druhý trpí. Prostě 1.9 DCIčko, 2 litr DCIčko jsou všechno skvělý motory, ale prostě ujet s ním 10 km nebo 20 je pro ten motor strašně špatný. Myslím si, že tahle kombinace, kterou teď mám s tím, že je to kombík, má to tažný, je i na stavbu ideální, protože zase trápit někde diesla na kousíčku s těžkým nákladem, to prostě radši tady vytočím dvojku u motoru. Zase ty motory jsou jich plný vrakáče. Kdyby ta 1.6 se potkala, zacvakly ventily, vím, že se dají tyhle ty motory za 7, za 8, za 10 tisíc sehnat, někdo vám to vymění, dělá rozvody, za 20 tisíc kompletně to auto jezdí dál, což je prostě furt úplně v pohodě proti zase dieslům, kde máte DPF, složitý vstřikování, turbo, spoustu dalších věcí, tak opět tam 20 tisíc hodíte do toho motoru bez problémů. Pokud se nesere, vím, že tady bude spousta naftařů, jedině dobře, já rozhodně vám nepřeju nic zlýho, jenom takový jako lehký zamyšlení, proč já to mám takhle a proč jsem koupil tohleto.
To auto dobře znám, vím, jaký má závady, na ty jsem se díval, ty to má vyřešený a v pořádku. Jediné, co mě tady trápí, že se loupe lak, že mám okroužek na palivový nádrži nějaký vadný, to znamená, že nesmím tankovat přes půlku benzínový nádrže, což mě vlastně moc netrápí. Jednou jsem vzal plnou, vymstilo se mi to, takže rada pro Martina do budoucna, netankuji plnou benzínu, jezdí radši na ten plyn. A já to auto netrápím. Já když jedu do kopce a chci předjíždět, přepnu na benzín, protočím to na benzín, když se chci někde svést, vím, že to bude znít komicky, že v kombíku se chce někdo trošku povozit, ale taky to občas někdo děláme, že jo. Opět přepnu na benzín, proženu to na benzín, když je to studený a už se to přepíná na plyn, já si ještě říkám, ty, zdá se mi, že to je takový, že na ten plyn to nereaguje, jak má, ještě je to studený, tak to stejně nechám chvilku běžet ještě na benzín. Stejně se mi to vrátí, protože ať ujedu 5 km klidně na benzín, když pak zbylých 15 jedu na plyn a jedu za čtvrtinovou, třetinovou, poloviční cenu, pořád se mi to prostě vyplatí. A hlavně vím, že ten motor prostě fungovat bude, když ho budu takhle šetřit. To je asi dneska všechno, tohle auto dobře znáte, jestli na něj chcete ještě nějaký širší pohled nebo na něco konkrétního, jak to funguje, kolik co stojí, uděláme si klidně nějakou tabulku spotřeby, můžeme klidně i to vyzkoušet, já můžu klidně jet na benzín a potom na plyn, to auto to umí měřit i dojezd, můžeme si spočítat, jaký je rozdíl, protože spousta odpůrců plynu ví a vidí to i plynaři, že na plyn to auto žere víc. Ano, je to tak, já jezdím za 8, 8,5 litru, na benzín jezdím za 7, 7,5. Je to tak o litr víc, opět tanku za 15 až 16 Kč litra toho plynu. Takže si sami zhodnoťte, jak velký je to rozdíl. Já moc děkuju členům za podporu tohoto videa, tadyhle, nebo spíš tadyhle vedle mě, takhle budou všichni vyskládaný, hlavně ty dva nejvyšší členové, to jsou sponzoři, to je Martin s Petrem, kluci, děkuju vám moc a vám ostatním taky, máte tam teďka asi 100 skrytých videí, plus mrkněte na můj druhý kanál, Rendlova dílna, kde jsou zase videa jako z toho kudilského světa. No a to je všechno, já jdu zase něco dělat, musím odvíct nějaký zbylý tvárnice na stavbu, a k tomu se mi tohle auto náramně hodí. A je mi vlastně jedno, jestli pojedu 20 km na 50 km, protože za tu korunu něco na kilometr mě to až tak netrápí. Tak zase někdy, ahoj.